Já vám potom něco ukážu, nějaký techniky třeba. No, tak mi řekněte techniky. No. Ale prvně vám dám tady dáreček. Dobře. A potom půjdeme na ty techniky. Dobře, tak děkuju mockrát. Jo, to je nějaký ten hebký předmět, jo? No, to je ten králík. No, králík, to je takový to leskimo, ne? Králík, prej. To je umělotina. Není, je to úplně... No a tím právě můžete uchvátit tu ženu. Když ne teda jídlem, omáčkou, no tak aspoň tím. Můžu si to zkusit? Můžete. Ahoj. Kdybych přišel doma, i mu šel. Tak takhle teda ne. A řekne, co děláš, ty kreténe.